Teď tam mám teda nohy furt a teď každý krok si tam jako přiťukávám, jo? Jako domačkávám. A u překážky teda budu chtít přidat, jo? Takže začínám teď. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teď už je to viditelný. Tak 12. Došlo k zrychlení. A teďka mačkám, abych ho v tom tempu udržela furt. To je teda, nohu mám non-stop jako přiloženou a jenom zesiluju, zmenšuju ten tlak. Už mě bolej nohy. A teď budu chtít u druhého kužele naklusat, respektive tam začnu s pobídkama do klusu. Čili tady, jo? Osm, 9, tak Na 10. 10. Mám přiloženou nohu a už to nefunguje. 10 Ty jsi pobídek. úplně jak žák. Jo, snažím se. Jde ti to dobře. Tak ještě jedno zkusím v půlce krátký naklusat, nebo tam začnu. Tím mám teda přiloženou nohu a teď začínám mačkat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Přesně. Jsi pašák. Super. Ještě? Ale myslíš, že